Jo. Víš co, že strháš? Jsi takový strháč. Ty jsi takový strháč. No. Jo, to se lísáš, když máš tady kňučeníčko, kňučeníčko, kňučeníčko. No. A bacha, bude to všechno nahrávání, to, co říkáš. To bude mučeníčko, mučeníčko, takový mučeníčko, no, takový mučeníčko, no, hryzačí, no, kousni se do si, no. Naskaz mu tam tu ruku, já patku. Kousni se do si, že ty jsi těžký. Že jsi těžký. No, no, víc se podívej, to už je taky nějaká dýlka tohleto, no. To byla takový škvrně Maria. No, tak měl jsem pořádný psíčko tady s takovým špuntíkem. Donesek 21. No první jarní den? Měl jsem první jarní den 21. 3. 2011 a Cedriček zrovna vyleze ven. A je u nás 11 dnů a chová se u maminky. No. Ale pěkně kouše pokvara jedna. No, je to takový velký miminko už, no. Teď ho máma právě chová, aby byl spokojený. A on je pokusil, aby byl ještě spokojenější. Víš? Teď se zrovna na mě zírá, že něco dělám. No. A je spokojený. Psíček. No, on je to takový. A už se mu to nelíbí, protože chce jít asi dolů. No jo. Proč se na mě koukáš ty? O, burgo jedna. Co řveš? Co řveš? Nelíbí se ti to? Nelíbí se ti to? Co řveš ty? Nelíbí se ti to? Cedriku? Mamka tě chová, měl bys být ještě rád ty. Potvorená chlupata. Cedriku, nelíbí se ti to? Cedriku? No, teď si právě omejvá, aby byla čistonka, maminka. Ale ježiši. Teď si právě umyl, aby byla čistá. Jdeme umýt Haničku. No, náš dar. No. No. Ježiši. Teď mu je právě Cedrikovi 8 týdnů a máme ho 11 dní doma. No. A musíme ho chovat, protože to je pes chovný. Víš? No. To je pes chovný a uporaný. Je to náš miláček rodiny. Ubrečený. Ubrečený. Ježiš, těžký. Ale už pěkně stěžkl. No. Právě kouše mamku a snaží se jí dobít. Já jsem o něj tak ohryzaná.